Ahoj lidi, zdraví vás Arty, jsem tady s takovým krátkým informačním videem. Spousta lidí se mě ptá, co bude s lekcema dějepisu. Lekce dějepisu možná budou a možná nebudou. Je to koncept, který nechávám zatím otevřený, přemýšlím nad tím, co na tom změnit, co tam přidat, jak to vylepšit. Neříkám, že tato série nikdy nebude pokračovat, ale prozatím s ní nemám nějaké konkrétní plány. A nejsem úplně nadšený z toho, že bych to dělal tak, jak jsem to dělal doteď. Co se týče historie Doty 2, tam to vidím naprosto jinak. Tam mě to velmi bavilo, ten první díl byl super. Měl jsem z toho velmi dobrý pocit, když jsem to udělal. Chci rozhodně pokračovat, myslím, že máme spoustu témat, které můžeme rozebírat v historii. Například první international, druhý international, veškeré věci, které se děly kolem toho a spousta lidí o nich buď neví, nebo na ně úplně zapomněli jako já. Myslím, že bude dobrý, když to budu trochu víc studovat a pak vám přinesu nějaký informace, které se třeba nikdy nedočtete, nebo ještě nikdo na to neudělal video. Takže už něco mám málo připraveného. Chce to trošičku scénář, chce to trošičku korekturu. Chce to hlavně najít ty správné záběry, dobře to se stříhat, namluvit. Je to práce na, řekněme, celý den. Víceméně ten první díl jsem dělal nějakých asi 8 hodin dohromady, což není úplně málo. A stejně to nebylo nějak extrémně podrobné. Chci ty další díly rozšířit mnohem víc a udělat takové propracovanější. Ale myslím si, že by to mohlo přijít už tento týden, někdy o víkendu, pokud to nestihnu o víkendu, protože teď je to takový busy a navíc je Boston Major, tak to budu chtít vydat někdy v průběhu příštího týdne. Tak jenom, abyste byli překvapeni. Abyste nebyli překvapeni, abyste byli připraveni. A poslední věc, napadl mě nový koncept, který se mi velmi líbí. Chtěl bych najít člověka, který je schopný si udělat čas. Dejme tomu v sobotu večer nebo v neděli večer, samozřejmě bude to velmi těžké, možná i přes týden by to nebylo špatný, to bychom se domluvili. Každopádně potřebuji člověka, který je schopný komunikovat, který se vyzná v moderní popkultuře, a tím myslím třeba nějaký nový filmy v kině, vyzná se ve hrách, alespoň na nějaké úrovni. Nejlépe, kdyby hrál Dotu, to by bylo úplně nejlepší. Neříkám, že to musí být jeden člověk, může to být víc lidí, ale potřebuju, aby ty lidi měli za prvé aspoň trochu slušné vybavení, abychom se nebavili přes nějaké mikrofony z Kauflandu za 20 korun, které budou bzučet a šumět, to ne, potřebujeme něco trošičku lepšího, a aby měl webkameru. A samozřejmě nejdůležitější věc je vystupování a retorika, protože ta u mě dost vázne, potřebuji někoho, kdo to umí. Takže, pokud by někdo měl zájem takhle se mnou spolupracovat, natočte video a to video mi pošlete. Buď na můj Facebook, na moji skupinu, nebo mi to pošlete třeba na Steamu, pokud mě najdete, nebo mě to pošlete prostě kdekoliv. Jo, třeba i tady na YouTube, dolů do komentářů, pokud se nestydíte, nebo tam jsou nějaký, myslím, i ty soukromí zprávy nebo něco, vy na to určitě přijdete a já si to přečtu. Takže, jak říkám, pokud má někdo zájem, napište mi, pošlete mi video, kde něco mluvíte, tak jak to já teďka, a víceméně to je všechno, co potřebuju. Zatím vám přeju příjemný zbytek týdne. Doufám, že to nemáte tak náročný jako já, protože tento týden byl velmi náročný pro mě a já se vracel dost pozdě večer a už fakt nemám sílu cokoliv dělat. Většinou je to jenom vana a spánek, nebo televize a YouTube, nebo si dám jednu, dvě hry. Takže snad toho času bude víc a přeju vám, ať to nějak do těch Vánoc dopráskáme a pak budeme celý štědrý večer pařit do tu jak magoři, jak se znám. Tak jo, mějte se hezky a u dalšího videa se uvidíme. Čau.